Zajos Hahakru vydává solový projekt. Na YouTube pokračuje boj o prvenství a my jsme přišli na to, jak jedním dárkem obdarovat hned dva lidi. Máme tu advent, vianočná atmosféra sa pomaly šíri svetom, no a dneska máme pre teba aj veľmi príjemné správy. V tomhle díle konečne nemluvíme o Tekašim, takže sa môžeš koukať až do konca. Poďme na to. Dobrí ľudia stále existujú. Dôkazom je zubár z Novej Bystrice, ktorý sa s manželkou preobliekol za pandu a tigrika, aby mohli ošetriť chlapca s autizmom. I my v Refresheru sme chteli udiať něco hezkého. Na Refresher Marketu sme vytvořili profil Refresher Vánoce. Tam jsme nahráli věci, které nám darovali například lidé z Milion Plus, Terry Hodanová nebo Nobody Listen. Když si něco z tohle profilu koupíš, podpoříš dobrou věc. Všechny peníze z prodeje totiž půjdou na splnění přání lidem v domovech pro seniory. To celé díky projektu Ježíškova vnoučata. Tak, pojďme k hudbě. Milion Plus jde bomby. Vydávají další videoklip, tentokrát k skladbě Mily. Zaja o víkendu spustil předobjednávky svého debutového projektu Navždy mladý. Na albumu najdeš i novinku, na které spolupracoval s Izomandiasem. Sedím za jasmínom a pijem vína. Já sedím za jasmínem a nalejvám se vínem. Sedím za jasmínem a nalejvám se vínem. Jaké nejneobvyklejší jméno znáte? Například taky Žiarislav by se to určitě uplatnil. V Americe se jmenuje dokonce 328 dívek A, B, C, D, E. Když jedna holčička s tímhle jménem nastupovala do letadla, personál se jí vysmál. A keďže to bylo v Americe, tak verím, že z toho byl pekný průser, no aerolinky se už stihli aj ospravedlniť. Fotograf Jeffrey Martin vytvoril panoramatickou fotku Prahy složenou z 5000 fotiek, která má až 405 gigapixlov. Utíkaj se pozrieť na náš web, či se tam náhodou nenajdeš, ako se prezlíkáš v okně. Luka Modrič se stal fotbalistou roku. Odnesl si zlatý míč a ukončil tak desetiletou nominaci vězné dvojice Messi a Ronaldo. Boj o najsledovanejší YouTube kanál na svete sa vyostruje. Neznámy hacker napadol tlačiarne po celom svete a nabádá ľudí, aby followovali PewDiePie'a. T-Series je zatiaľ v tesnom závese. Také se vám občas stává, že vaše oblíbená hudba není k nalezení na Spotify? Tak vás určitě potěší nová aktualizace, kterou tato aplikace chystá. Pokud máte Android, již brzy si budete moci importovat hudbu ze svého telefonu do Spotify. Zvažoval si, že si na Vianoce kúpiš 4K televízor? Ešte chvíľku počkaj, čo skoro môže byť totiž to zastaralý. V Japonsku spúšťajú prvé 8K vysielanie, no a my ti teraz spúšťame ukážku. Bohužiaľ iba vo Full HD, pretože nás budget nepustil. Prezident Nigérie Muhammad Buhari čelí bizarnímu obvinění. Lidé si myslí, že zemřel a nahradil ho klon. No jak vy byste dokázali, že nejste klon? Tak to je pro dnešek vše. Ak sa ti video páčilo, nezabudni nám dať like, odber a všetky tie klasické veci. No a do komentáru nám napíšte, aký je váš obľúbený seriál momentálne.